Krásný den, přátelé! Vrátilo se nám léto a s tím se nám vrátila jedna parádní střílečka. Je to Wanted, což je multiplayerový a vlastně i singleplayerový mod do původního prvního Half-Lifeu. A je to hrozná sranda. My jsme si to užívali hrozně. Hrozně jsme si to užívali minulý léto a nyní jsme se do toho vrátili a zjistili jsme, že možná jenom na některých mapách, ale jdou tam zvolit boti, takže tady máme i nepřátelé, takže to bude sranda. A vlastně nevíme, jak jako se chovají, protože my jsme se to jenom teďka zkoušeli, byla tam nějaká medium obtížnost. A jakože stříleli, jak moc. Já jsem teďka tady najednou čuměl a on čuměl do zdi, no. Tak jsem zrovna, když jsem mluvil o té obtížnosti, ale potom se rozeběh a začal po mě střílet, takže v pořádku, no. A jako tady třeba jako stojí, jenom stojí a střílí. Ne, ale no. Stál. Je to spíše takový asi chodící terče, je to nejtěžší obtížnost teda, ale chodící terče. A hlavní, samozřejmě hlavní, přátelé, bude zabít Lukáše, že? Tak. Tak, no, se na... když jsi se na té obtížnosti něco změnil, nevím. mně to taky přijde jako velice podobný. Tak, jako jaký zpestření, když po nás někdo bude pálit. Přesně tak, to bude aspoň trošku sranda. Hrajeme teda na nějakých přibližně 20 minutek. Ale, tu bylo, on tady stojí v té díře. Hrajeme přibližně na 20, wow, ty vole. To jsem já, no. Ale minimálně je dobrý, že když mi to nebude proti tobě, tak proti jim naženu vody. Jo. proti mě asi ne, Lukáši, no, máš pravdu. Jsem ta fešná kočička? Jo, dobrý, takže tě zabila. Počkej, já nechci zabít ale ženský, já po tobě tři nebudu. Jo, takovýhle, no jasně, určitě, Lukáši, určitě, tak to známe. Já po tobě tři nebudu, to ženská si to nezaslouží. Tak proto prohrávám. No, jo. Nejsou moc chytrý. Nevadí, taky chodící terče. Příště bychom mohli ale udělat nějaký extrém. Maximum, kolik tam jde, třeba, já nevím, 50? Já nevím, protože tam není žádný slider, který ovládáte. Tam prostě napíšete číslo. Takže třeba kdybychom jich tam narvali 50, tak to by mohla být sranda, ne, Luko? Jako kdyby to šlo, by to sranda. No. Byla by to sranda, tak to bychom mohli příště udělat, protože oni tam jsou některé mapy, které jsou hodně veliký a my jsme záměrně jakoby nevolili z toho důvodu, aby jsme se vůbec někdy nalezli, ale s těma 50. Cože? Říkám, dělali tady. Jo, takhle. Ale s těma 50 botama by to mohla být docela sranda. Tak pokud to půjde, tam už přece jenom budou takový rozmístěný na více místech. Oh! Ale teď mi napal brokárnou jako za mladá, hele, to ti povím, že prostě, co se tady děje, je tamhle, to je Luka, auaj, Luka, mé nožička, Jsi bez nohy, krvácíš? Já tě jdu léčit, jo, okej. Jej. Super, takže bod proti Martinovi mám, teď už můžu klidně jako v klidu hrát, s klidným srdcem. Pane, jste v pořádku? Já vás s vykostím, jo? Dík. Prčice. Já se vezmu vaše kostky. Ona jako zase na druhou stranu, co se musí uznat, tak ta mapa je dost jako členitá, že jo? A jako naučit, taky berme v potaz ten rok, kdy tohle vzniklo, tak naučit tam ty boty v té mapě chodit, tak to jako OK, asi jako v pohodě. Ne, on má kanón! Kanón! Kanonáda, kanonáda. A taky k tomu jedna limonáda, prosím. Jaj, to ne. Ale baťoch na stěně. Já jsem Rotenberka zabil rotačákem. Rotáka zabil rotákem, hej. Ty vole, to se klepe, já vůbec nic nevidím. A mi z toho trochu blivno. Nabím. Já taky. Jaj. Já tě vykoskím! Co já mi házíš důž, ty vole? Počkej, musím zebrat. Jo. Yes! Jaj, moje kudla. Dobrá šlupica, ty vole. Škudlica. Luko, jsi škudlícový kudlice. Jo, aha. Tak jsem si přebil do rotačáku. Mám dva tam. Vystřel ty dva, aspoň ty trotle, vole. Asi na roztočení musíš mít víc než dva. Mám hrozně málo životu, já si tady vezmu lékárničku, jo? Dobrý, můžem. Jaj! Ale já jsem hrozně dlouho neviděl žádného botíka. My za mě objevujeme furt jako tady hrozně, blízko.
Jako my sobě, že se objevujeme blízko? Hmm. Aj. Aj. Dechni. Ty vole. Zabij do prčic. Dva životy. Kolik ti zbylo, kolik ti zbylo? Přesně pade. Mrchu, aha. Mrchu jede. Ale jakože ty prostě tady do tebe nasolím celý ten. Ty vole, celý koberec. Bod po mě střílí tím kanonem, ty vole. Pozor. Je tam, jo. Běží. A jo, já mu to ušetřím jednu. Kdo ty jsi ho zabil? On je tady. Jsem tě zachránil. Nemyslím si, Lukáši. Kam jsi zalez, ty? O, do prčice. Do nory. Norku. Já jsem norek. Lepší než být morek. Morek, morek kosti. Jajaj. Nedošli ti náboje, kámo? No jo, trošku. Au. Pozor. Pohodě. Dělej, házi tam tu kouli, házi tam tu gulu, dělej. Máš kanon, ty vole. Zapaluj. Do pytle. To jsi zabil sám, kurde. Tohle, pálič. Je tady lepké, kámo, tvoje. A ne, nejvtipnější, já jsem to přežil. No super. Se mu propích nožem kotník. To je nějaký chlapku. Ale, nožovina. Nemůžu sebrat nožovinu. Ale aspoň, Lukáši, to není tak moc potupný, že bys jako byl horší než ty boti. To jo, no. To by bylo ne, fakt to, už jako moc. To je botík. Já to do nich pálím tam. Počkej, ládu, ládu. Pink! Jo. Ole, už mi to se samou střílí. Sajk. A to je se dobrý, že? Kdyby třeba přijela pizza, tak se můžu postavit do rohu. Aha. Bych měl jako rozhled a můžu jít a ono to vystřílí. Jo, jo, jo. Tak to je určitě dobrý nápad, Lukáši. Jo, jo. Si myslím. Samostřílící myš, super. Lukův samostřílí, do prčic. Do prčic. Tě zabil. Jo. A to jsem jako myslel, že bez šance je on proti mě, protože jsem měl brokovnici, ale to, nebylo to dobrý. Já jsem tě pomstil, kamaráde. Pohnízdil. No, tak tě potom pohnízdím, počkej. Zahnízdit. Ale skoro je taky dobrý, ne? To je v pohodě. No, tak mám půlku toho, co ty. Ty vole, jak mohl přežít ten kanon? Jak mohl přežít nůž? Ty vole, nějaký. Já jsem do něj vystřelil koulí a jakože jsem se trefil přesně do něj, to přežil. Pak jsem do něj hodil nůž, to přežil, jo, tak jsem ho vykostil, ale jako prostě, jak to mohl přežít? Tak jsem mu dal facku holýma rukama a přesně, to přesně, a to nepřežil. Jde zaseklý pan. Já bych chtěl vzít luk ještě, to jsem ještě neměl. Jaj! Co je? Jsem poprvé umřel stát od bota. Od boty? Od boty. O, do prčic. Počkej, já nabijem. Dobře, budu fairway. Počkej, ty nabijím já. Jo, budu fairway. Vem si, zahoj ten nůž, teda nezahazuj ho. Já zahazuju, ty vole, o to se snažím. Hop, šmik. To pysle. Zastavit, abych se nadech. Ale mlasknul do tebe, takže jsem se ještě... Jako mám 5 kilotů, co ti budu? Fakt jo? Hmm? Ty vole, kanonát. Jaj, teď mě zabije botík asi. A nebo to... To ní umhá vpálím já na párkrát. To je sranda tahle hra, tyjo. Já zabil. Hele, s těma 50 botama, pokud by to fakt šlo, tak to by mohla být dobrá prča. To ano. Podám máš 5 životů? Jo, mám pořád málo. Prči, zase se můžu trefit do tebe. Kanon! Střílim! Já chci ten luk vzít konečně. Sakra. Já ho našel ani ještě popravdě. Já vím kde. A to ono je to, to se dá vydedukovat docela jednoduše. Na tajněčku. Na tajněčku je, no ale dá se to vydedukovat jednoduše celkem, jako kde by mohl být. Já s ní nechci dedukovat. Jo, ty moc nededukuješ, že Lukáš? Já nejsem na dedukátor. Já jsem si všiml, no. O, tady je nějaká zapadá. Hlava? Skříž. Au! Tam není. Tam je nějaký člověk, vole. Jaj. Osm životů mám. To je blbý. To je blbý.
Au! Ty vogojde! Vogojde, ty vogojde, jo. Lepší nejde vogon, Lukáši. Kde je ten luk, sakra? A tady je! Ty, tak ty nevíš, co je vogon, že jo? Cože, nevím. Nevíš. Ale líbí se mi ten název. No, tak kdybys věděl, co je vogon, tak bys nechtěl být vogonem. Je? Co to je, taký, taký rýček nebo? Krumpáček? Jo, to tady je krumpáč, no. Ruční krumpáček? To je tam, když si lez na ten žebřík? Jo, jo. Jo, tak tam jsem chtěl jít, protože to tam jsem ještě nebyl. A tady je luk? No, počkej, tady jsou jenom šípy. Aha, ano, luk. A luk je na jednom jasném místě. Je. Do pytle. To bolelo. No jo. Nebudu ti lhát. Jo, já jsem ho vzal už od tebe, dobrý, tak a teďko ten luk. Hop. Tamhle luko, ty vole, myslíš si, že o něm nevím. Škoda, že tady nejsou dynamity. Jsem tě chtěl jako nenápadně sledovat, abys mi řekl, kde je ten luk. Au. Ty ho máš? No jasně, že ho mám. Kde seš? Tamhle, svý ucho. Se už nelíbí, jak se odraží ty nápad. To je dobrý, no. A teďka jak chodíme střílet, tak to fakt dělají, že jo? Hm? Piu piu! Piu! No. Okej. <Okay. laughs> A tady stojí bot a rozlíží se. No? A tady střílím a on vůbec zareaguje. Nevím. No, oni jsou někdy takový jako... Bot zdarma, neber to, že jo? No jasně. Bot od bota. Tak. Bot od boták. Od boťák. Od boťák Joe. Ty vole. Nazar. Nazar. Bych se musel trefit, ale. To jo, no já taky, ale. A na to mám... Dělo, vezmu si ho. Ne, to jsem nemyslel, rotačák. Ale ten jsem si nestihl už prohodit. Ale boťák tam stojí. Musím za něj běžet. Ale aspoň si nezískal můj drahocený luk. Ty vole, jedna ta. Jedna rána je, je tuhej. Tuhá. No, to je další. To mělo dělat dokonce. Pane jo. Tak kluci, další naholení. Kde pak jste? Potřebuji vás tady všechny. Voholit. Potřebuji vás voholit. Luk kadeřník. Já jsem kadeřník a holím kapsy. A vybuju peníze. Jo jo. Luko a jeho kadeře. Já si beru peníze, ale nebo holím. Jo, jo, jo. Vždycky objednají, vždycky, tak jsem tady to holení. I ty prachy a... Pak se budeme o něčem bavit. Tak tady jsou prachy, tak. Bavení skončilo. A stavista. Baby. A drobný se nechty, blbý hovado. Lukáš nakombinoval Terminátora sám doma, ty vogo. Jej! Ale bot. Tak já ti budu věřit. Ale můj kanon ti nevěří. Jo, nejlepší. Nestárnoucí. Tak já ti teda věřím. Tady ale můj bot. Kanon ti ale... nevěří. To bylo docela raso. Tady byl bot. Nahoře tam jak je ten krumpáček. No prostě někde tam nahoře. No. A najednou, já když jsem šel nahoru, tak on... se rozeběh a letěl a padal do té vody dolů. No jo, na sebe vražený. A přežil to, padl vody. No jo, no, tak dobrý. A teď už to nepřežil. Hele, ale jako nemáš tak jako k zblití skóre. Mám jenom o 10 víc než ty? A to díky botu, ale kdyby to ale smrtí máme stejně, ale. Ale ten bot po někom střílí, nebo střílí do té vody a chytá ryby. Podle mě ryby. Jo, já jsem tady. Jaj, slyším rotačák. Au, goťák už nestřílí. Goťák? Goťák už nestřílí. Always. Goťák hraje v nebi. Snad hraje, no. Ty bogo, jestli někdo si zaslouží hrát v nebi, tak je to goťák. Ty jeden mrcoche. Jo, oh, dobře. Dobře, Lukomil. Lukomíla. Lukomíla na míle. Šmik a bylo. Bylo po něm. Chytej gulu, to jo, nic, přežil to. Přežil, no a ještě, je to,
Nejsou odolný. Já mu ji napálil, tyjo. Tak tady máš. Co máš ty, svinko? Jak se to vždycky objeví. Hele, on se byl tady znova. Kam běžíš, do té vody neběhej, tam se u toho... Hloupáku. Hloupák s kakalem. Tam je nějaký ten, jak tak se říká, takový tý... Ty lucerníčka tam vždycky u toho svíčí. Lucerníčku máš normálně, Lukáši. Pořád, já... Použil jsem ji minule? Ne, já nevím, jestli jsem ji minule zapnul, ona se musí zapnout. Jo, a jak to ještě jako hezky zvutecky udělá. Jo, jo, jak... Jako když přiškrcuješ nějaký zvířátko. Jo, hada. No. Škrtíče. Tak ten přiškrcuje spíš tebe, ne? Ne, já vždycky škrtím. Já bych řekl nějakou poznámku, ale to se teďko fakt nehodí. Tomu přiškrcování. O škrcení hadu? No, o škrcení hadu ne. Hadíček. Nicméně dneska, přátelé, když to nahráváme, tak je výročí zabití Milady Horákové, která jo, byla... Jo, my to slyšeli. No, minimálně já to slyšel. Která tady byla... Ty souče taky slyšel v práci v sirénu, ne? Neslyšel, neslyšel. Ne? Tam jsme zvukočesní. Ale... Která byla teda uškrcena, popravena komunisty, zmrdy a umírala 15 minut jí škrtili, než umřela. Paráda. To máš to naštudovaný, kapče. Jo, jo, protože ono se ti ne, tady v tý, myslím si, že v pankrácký věznici to bylo, tak tam jakoby při tom oběšování se jí neměli takový vybavení, řekněme, že se ti zlomil vaz, ale prostě se zdusil a takovou formou, že tě tahali za nohy. Takže 15 minut tahali za nohy, než se už chtěla. Paráda. No, já to slyšel, já jsem to teda, pak už teda tam bylo hrozně poprvé, to bylo hrozně nahlas ten rozhlas, nebo ta sirena, odkud vždycky učí sirény, že jo, první středu. Tak to bylo tak náhle, že jsem to moc jako nerozuměl, takže bych ani asi nevěděl, co mluvěj. A jelikož jsem to předtím asi hodinku a půl zpátky jsem to četl někde, asi na Facebooku nebo někde něco vyběhlo, že to bude znít. Co je to Facebook? V půl jedenáctý, ale taková hloupárna. Hloupákárna. Tak asi v půl jedenáctý a pak po dvou hodinách to ještě hráli. No, tak to byla taková jako vsuvka. Ne, veselá, teď se vrátíme do víru boje, veselého. Ale to nebylo, mám pocit, dneska. Ale to bylo zítra, to se bude. Oni mám pocit říkali, že zítra někdy v půl pátý ráno. Ale asi chápu, že v půl pátý ráno tady pouštět rozhlasem. Takže ono to bude ještě 27. myslím, já nevím, kolik je dneska. Dneska je 26? Tak to je zítra, no. No, tak zítra, jo. Mrknu se, 26 je dneska, no. Jo, okej, okay, no, tak 27. Jsem si říkali brzo ráno, no. Chápu, jo, někdy kolem 5. ráno, no. To no, tak to říkali, no. Takže tak. No, tak to byla taková... Pět ráno tady. Neveselá vzůvka, přátelé, teď se vrátíme teda do víru boje, který za asi pár minut bude končit. Já doufám, že se vám samozřejmě Wanted líbí, protože pro nás je to ohromná sranda. Krásu. A... 27-41, dobrý. No, ale já jsem teďko se zabil, že jo, dneska. 41 bodů jako je slušný, teda. Jo, ani jako si člověk neuvědomí, že je takový vrahoun, vlastně. Jakože 27 u mě je dobrý, ale i tak jako 30 bodů skoro, ale to tady pálíme, hele. Já jsem rád, že jsi na mě pyšnej, no, že nejseš pyšnej na svůj výkon, ale na můj výkon. To je od tebe takové šlechetné, Lukáši. Já mám všechny zbraně, ale. Jo, pojď. No, hele, všechny zbraně, které se dají sehnat tady možná, ne? Skoro. O to, a já odskočil. Ne, ty jsi mi ho, Bobby Joe, ty jsi mi ho zabil. Bobby Joe, ne, jsi můj úhlavní nepřítel. Nicméně přece, ono to nejsou všechny zbraně. Jo, ono... Bobby Joe, co děláš? Normálně. Ono na všech mapách nejsou všechny zbraně. Přece. No, že tam jsou ty dynamity, že jo, a takový jako. Že jsem tady tak jako chodil, sbíral, ani jsem se nevěděl, že mám jako dělo, měl jsem rotačák, měl jsem pušku. Měl jsi luk? Ten jsem měl na mysli vzít. No jasně. Takový ty hlavní, tak luk jsem, tak jsem hlavní, na ní neměl. Ty, vlastně. Tak on zahlásí, hele, mám všechny zbraně, tak člověk jako očekává fakt všechny zbraně a pak to. Ale tenhle ten člověk, který ho tady pořád zabijím v tom fialovém sáčku, vypadá jako Pete z čínský čtvrtě mafie. Pete. Že? To já bych si zahrál mafii. Tak si zahraj, co ti brání? Já bych to vždycky, tak si zahraj. No tak já si zahraj.
A konečně. No, konečně si něco zahraje, Lukáši, ty vždycky jenom plácáš, říkáš, ty vole, abych si zahrál, a den a den u konce. Den u konce. Tak jsem to zase doplácal. No, přesně. Něco v té vodě, to nebo není? Jo, lékárnička. Tady je pot v té vodě, v tom růžku taky, jak on, oni tam občas bývá, jo, já jsem ho tam taky potkal, no. A lékárnička tam bývá. Jo, a kámo, když umřeš na tou lékárničku, jste třeba obliž živej. A nemyslím si. Přátelé, kamarádi, doufám, že se vám dnešní video líbilo, mějte se krásně, budeme se těšit příště, a to je od nás všechno. Ahoj! Bylo to krásné, čau!